Nazdar bowleri, vítám vás u dalšího Triple Threat Online. Máme tady proti sobě Štefana, KDho a kdo byl ten třetí? Jo, Banchero. My máme KDho, máme Štefana a máme Brauníčka. Zbíjej, zbíjej, KD. Vole, tak to si asi zakončím. Díky moc krát, kluci, The Goaty. Týpek se jmenuje Goaty, dívej se na něj. Tak to jsem zvědavý na ty tvoje Goaty. Chtěl bys to zakončovat. Slonku si postav, jasný. Smula. Smula. Ty vole, co to bylo za sidestep? Ty bráníš hráče bez balonu, to mi netvrď, kámo. To nebuď takovej, ale. Nebuď takovej, Goaty, vole. Já chci hrát pěkný zápas, tak si soustřeď, vole, trošku na tu hru. Ty vole, kluci, dej to sem, prosím tě, kámo. Jakej, vole. Jakej deny, typek už mě tady, vole, flamey, dívej se na něj. Typek už to nezvládá. Dobrý, KD. KD není moc atletický. Hele, KD, vole, jestli nebudeš dát, tak ti budu říkat KD, no cap. Ježiši Kriste! Trojky se Štefanem sice nejdou, ale dunky, jo. Klid, prosím tě. Nemůžeš, doskok! Ty vole, chlapče, já sice nemám žádný doskoky, ale ty to vždycky vybereš úplně špatně. Ty vole, dobrá trýca. Ne, to snad ne, vole, vážně budu se stovkovou kartou leapovat. Myslel, viď? Nudle, blbečku. Devin, money. To je, kámo, tak trouše z hra, ty vole, ty s kartama, který, s hráčema, který jsou trojkaři, vole, musíš leapovat. Hoši, vždycky, když vás bude v Triple Threat Online bránit někoho tím způsobem, že brání vašeho pivota, držte kolečko, zběhněte si pod koleč a máte to. Kdyby náhodou byl chytřejší, vole, a stínoval vás, tak to kolečko držte o chvilku díl, týpek vám vyběhne na trojku a máte to vybavené, hotové. Jej. Se Štefim všichni prostě dankujou v té hře, no. Tak to prostě je. Jaký monster jam. Hraje prosím tě, vole. Jako s tím KDem to fakt umí ten borec. To jako ne, že ne, dívej se. Brácha tady celý zápas prohrává. Ale celou dobu na mě jede trash talky, vole. To byl faul, jo? Ty krávo! Díky. Když blokem dáš vlastně steal, vole, vítej v tukej. Pojď, slanu, dělej, vole, Štefane, hybni kostrou. Hehe, myslel si co, vole? Typek jak brečí už. Money. Ty vole, kámo, jak ten Štefan střílí ty svoje góly. Týpek nedá wide open, vole. Kde máš hráče, vole? Dunkni. Jasný, pousti ho, není problém. Štefan je nejlepší dunker v 2K, kluci, to my všichni víme. Klejdoši, vole, počkej. Chill, máme tady v tom zase nějaký brajgl. Kámo, to tuky je normálně horší a horší, vole, to je strašný. Čím lepší karty, tím horší, vole, play, to je šílený. GG. This motherfucker don't miss.